Ty vole, už i Herdin. Už i Herdin mi prostě posílá fotky, že mě našel na internetu. Můžete s tím všichni přestat. Každý, kdo má brejle, nevypadá jako já. Prostě proč mi Pavel teďka poslal tohle, vole? Co mi prostě... Vole, každý, kdo má kulatý brejle... Ne, já už ani nemám kulatý brejle. Prostě to... Ale to nevypadá jak já. Všich... Vy jste úplně, vole, mentální, to není možný. Jestli všichni, kdo mají brejle, nejsou já. Máš pravdu, to nejsi ty. On je model, kterému sluší ty brýle a ty jsi streamer. Au, pane Jahodo. Tentokrát jsou tady squishy targety, no, tak snad to bude lepší. Jako ten tapek je evidentně u TP Šašek. Minulou hru teda se moc jako ze řetězu neurval. A dobrý, sedu na to. Ta druhá hra, to prokletí, to se nepočítalo. Yes, za každou prohru vám hodím jeden kód na něco. Buď na skin, anebo... Nebo na vajíčka do TFT. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Proč si přestal hrát Attack Speed Runu? Nechybí ti přilázitování pod věží? Chybí. Ale vzhledem k tomu, že teďka nehraju Corrupting Potion, tak raději hraju Full AP, protože mám daleko větší kill pressure na lince s Ignitem. Tudíž, když hraju Aerie nebo Unsealed Spellbook, tak zase volím Attack Speedovou runu, ale tady, jak jsme teďka na nižším elu, jsme v masteru okolo 70 bodů, tak ty hry jsou zase trošku lehčí, tak hraju prostě Electrocute Ignite. Teď jsem měl vzít dvojitý Včko asi. Vole, já ty invady jedu, kámo. Já ty invady jedu jak drak. Druhá hra v řadě, kdy začínám, vole, s killama v early. Takže znova prohra. Minulou hru jsem prostě na levelu 1 sebral triple kill a jednu asistenci. Dal jsem 4 killy na levelu 1 v podstatě. A ty vole, prohrál jsem to. Takže... Jakoby bych byl možná radši, kdybych teďka začínal třeba z 0-5 a pravděpodobně bych vyhrál jednodušejíc, nebo já nevím. Okej, okay, škoda, že jsem neměl Ignite. Bych měl Ignite, tak mám double buff delivery tady. Kámo, to jsem víc pro tu Akali. Jo, ona byla ve Shroudu, takže on nemohl. Moje chyba. Já jsem neviděl, že po mě háže tu spear, jsem to nedožnul. Ale to jako nevadí. Já to mám dobře nastavený tu linku, jenom jsem to mechanicky pokazil. Z toho Ignitu mám strach i do té Akali přímě, protože ten Electrocute je jako docela prasečina, co si budem. On tam padne rychle. A dokud vyjazuje energie, jak jsme dobří, jo? Tím, jak zapíná furt ty potky takhle brzo, tak je naprosto jasný, o co jde, že jo? Tady jsem si to pojistil Ignitem, protože jsem věděl, že jakmile zaleze do Shroudu, jak už je nenakliknu. A nebudu riskovat, že to netrefím, anebo že tam přijde Soraka ult. Já jsem si nepodíval, jaký má level totiž před tím gangem. Vždycky ho třeba zvážit, že jo. Jakoby normálně Ludens. Okay, good. Stakáčkujem, takzvaně. Teď jsem sebral pick a oni dělají v ten moment play robotu, takže... Tva, oni tam nečumějí. Oni mě prostě nekoukají vůbec, oni mě ignorujou. Tak já jim tam vypráskám ty vole, já jim přijdu na counter gank, vypráskám je od tam pryč. Jinx tam ani nedá raketu, kolik té nedalí mohlo zbejt, ty vole, 5 životů. Tak já stáneme to zpátky, já bych potřeboval modro buff. Tak ať si provokuje. Jako ten Nicole mi zrušila, teoreticky dosáhla toho, čeho chtěla, že jo? Hele, já postavím celý to Morello, protože proč sakra ne? I do toho trendiáka to není úplně špatný. Feedlej se, dáme ti nějaký extra životy. Come on.
tutoriálek. Jestli pak Strejka Tryndamer bude čekat, že mám damage. Protože kdyby to nečekal, tak mu tady narvu plnou, že jo, brokovnicí na hlavu. Začnu teda tímhle, prvně zkusíme koupit klobouk a pak případně Magi. Máme Fidlio Marksmana, Fidlio Midlanera a tentokrát i toho Šaška. Takže damage nám chybět nemusel. Pravdou je, že máme pořád 0-4 top lanera, který byl u jednoho killu z 22. Ale to nevadí, důležité je, že umí fandit. Někdy i na lavečce je potřeba kvalitní podavač ručníků. Šašek nám usnul. Teď to chaseuj, teď když tam má Soraku, no. Co fakt? Hej, vy jste úplně debilové, ty vole, máme exhaust, jsme 4 a vy utíkáte před trindákem, ze kterého je 1000 goldů. Okay, tak nic, no. Oh my god. Please, use your keyboard during the gameplay. Proč prostě ho neseběhnem, když tam vole runuje z boku a nezabijem ho ve čtyřech? Proč čekáme, až tam doběhne ta Soraka? Já z toho fakt nemůžu, ty vole. My toho Tryndamera celou dobu máme v zádech a oni pingujou pryč, pryč, Tryndamer je sám, pryč od něj. Počkejme, až jich tam bude pět. Věděli, co se stane? Myslíš, že věděli, že to poserou? Jako ten fight bychom úplně strašně free vyhráli. Jsme měli jeden exhaust, crowd control, ty vole. My jsme všechno ready. Teda Jinx to trošku jako to pozičně úplně nevymyslela, ale bylo to úplně v pohodě tohle. Master West, no a mám teďka dost špatný MMR, takže potkám hodně Diamond hráče a bohužel je to hrozně poznat. Ti kluci třeba neví, jak jako zabít Tryndamera, nebo co s ním mají dělat. Jakoby tohle není, jak se hraje líbí. Jste trupci, fakt. Jejda, vedle. Tak, tahat vole školku za ruce, to je úplně šílený, ty vole. Musíme fightit jenom tam, kde máme vizi, aby ten Tryndamer nemohl udělat žádný mecheche ze zadu. To je divně. A už zase, vole. Nechte mě udělat play a pak si běžte ranovat. Ale nechte mě využít ten zoují pick, ty vole. Dobrý, máme teleport, víceméně zadarmiko. Jako my fakt nemáme damage, ty vole, nebo... Spíš máme takový zpomalenější reakce. Máme Trinda ult, se nám bude fightit trošku líp. Já to jdu proflashovat ten fight. Zapínám superplayerskou rukavici. Morfujeme. Vedle. Tak na to mrdám, dám kvěčku do slepice, jdu do báze. Ale příště tu vyjde. Já musíme to hrát takhle po zádu. Jak se tam trošku obětoval, teď to nutně není úplně velká chyba, to jsou dělal. To mi nevychádza. Škoda, jsem dokonce to zkusil s flashem, abych tomu zabránil, ale nejde to vod. Díky moc. Hele, sorry, já teďka musím soustředit, já musím tryhardit, protože jsem slíbil, že když prohraju, tak lidem budu muset něco dát a jelikož jsem svině a jsem sobec, tak
jim nic dát nechci, takže mám poprvé v životě opravdovou motivaci něco vyhrát. Tudíž sorry, já se tady musím soustředit. Nice, nice, nice. Dobrá práce, ten je AFK, pěkně se obehrál. Výborně, Jax 09. Mám pocit, že Jax volí top 09, ty vole. No QSS, no tak to je skvělý, ty vole. Výborně. Tradenul z dvě věže na botu, 33 CS a svůj život ve 35. minutě za QSS. Já bych řekl, že nejsem doktor, ale poznám, co je Warf. Ale to jsou fakt výborný dropy. Kdybych náhodou chtěl teďka v late game skočit do enemy backline za Zui, tak mám k tomu fantastický drop. Bych potřeboval najít nějaký jako spot, ze kterého můžu střílet, ale to je pro mě prostě nesmírně těžký, když ten Tryndamere může být klidně v zádech. Máme ho. Hej, to můžeme stěnout, finishnout. Pěkně Renata, to nehraje špatně, to Renata. Dobrá itemizace od toho Jaxe, když už byl k hovnu, tak aspoň koupil Frozen Heart a to hrozně pomohlo. A víte vy, co to znamená? Tudle nudle, žádnýho skina nedostanete, tudle nudle. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.